Ahoj, máme tady zase 7 Days to Die, hru, která nám dává spoustu hodin zábavného času. A hru taky, která nechápe, v jakém rozlišení má hrát. Má hrát. Se má vždycky spustit. Dobrá. Takže minulý díl jsme tady lítali po základně. Něco jsme trošku zahradničili. Něco jsme trošku zlátali. Myslím, že jsme něco látali. Ne, nelátali, tyjo. Já jsem akorát dělal pořádek v inventáře. Tak. Dneska je 31. A to by se měli restartovat obchodníci. Takže tento díl budu cestovat kolem obchodníků. Je poměrně ještě brzo, takže nebudu lítat k tomu nejbližšímu, ale zkusím naopak letět k tomu nejvzdálenějšímu. A bude návštěva. Jo, takže semhle zdáme quick point. Policajt. Toho musíme sundat rychle. Nerad bych, aby se mi tady rozprsknul. Wow, no. Nemám munici do samopalu. Tak jo, toť vše. Fajn. Takže nastoupíme do našeho nového stroje. Do kvadrokoptéry. Kvadrokoptéry, ne, žádný kvadrošky. Gyrokoptéry. A můžeme zase hned vystoupit. Ježišmarja, to se může stát jenom mně. Emi. Ty bao. No tak to je skvělý. To je úplně výborný, jo. Jsem na povrch. Nadechnout se. To je teda pěkně hluboko. No to snad ne. Proč mi to nešlo vzít? Teď já jsem dal take. Že bych měl ještě něco v tom. Inventáři. Jo. Tak.
A teď jsem pod vodou docela dlouho, takže jsem zvědavý, co se bude dít. Jestli prostě neumřu. Ne, dobrý, dobrý, přežil jsem. Tak. Havaroval jsem z nedostatku paliva. Přitom jsem v něm nějaký palivo měl. To byl blbý, když to neteče do správných trubek. Takže znova, ještě jednou, jo, přeci do tanku. A jdeme nahoru. Chtěl by to nějaký turbopohon. Turbo, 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 turbo. Jet helikopter. Mrzí mě, že se to opravdu nemůže chovat jako vrtulník, jo. Možná, že bych tady na tyhle ty sroše přistál. Asi jo, ale tady už by to bylo dost s obtížema teda. To by bylo fajn, kdybych třeba narazil na nějakou velkou hordu. Studna. Já myslím, že tady jsem jednou běžel nebo jel kolem. Prčic, aha. Ale že jsem byl plný a už jsem se tady u toho nechtěl pozastavovat. Jo, tamhle něco je pod tím. A ne jo, to si děláš srandu, ne? Zrovna vylítne nahoru. Už jsou tady dva. Jo, zatracený ptáci. Ty by mohli odstranit. Jenom to otravuje hru. Aloe! Je tady spousta aloe. A houby, které nejdou sebrat. A musím do nich praštit, jo.
Trošku mě znepokuje, že těžím, možná, že to dělám špatný nástrojem, že bych měl opravdu jako začít těžit motivou teda. Ale že jsem těžil po jednou. No. Tady musel ležet zombík teda, už to, na to koukám, na ty chyby, jak tady leží týhlensti. Že jsem tady na žádného nenarazil. Ježišmarja. Ne. Tak. Kde ty jsi tady vzala? Viděli jste to? No je za mýma zádama. Munice, no, ta se hodí. Rozebrat. Přebít. Tak, budu doufat, že mi to vyvede ven. No, tady už vidím, že břík tohle se bude nejspíš do té studny. Wow, ale ten tam je tak pěkně, že když se netrefím, tak si zlomím i druhou hnátu. No, dobrý. Juj. Pas tady je. Au. Tohle není fér, tady už jsem byl. No, teď se by mě zajímalo, co hrajete vy? Klidně mi to napište do komentářů. Začínám přemýšlet, že bych začal točit něco jiného. Hlavně, jestli náhodou by se kouknul nějaký zkušenější youtuber. Zajímalo by mi, kde zjistím, jestli vůbec danou hru můžu točit. To si musím opravdu přečítat celý ty LUA podmínky. To se mi právě moc nechce. Tak bych rád zjistil, kde to zjistím, jestli to opravdu můžu točit, aby mi potom nenapsali, že mám pruser, že mi nikdo žádný povolení nedal. Tohle to právě, ten 7 Days, ten myslím,
že tomu to nevadí. Ale u ostatních her už jsou většinou problémy i jenom s přitomou hudbou, jo, někde prostě, že hudba se nesmí šířit dál, jo, videa se točit můžou, ale hudba ne. Když tak, kdyby to někdo věděl, kde to zjistit, tak mi dejte když tak vědět, jo, díky. Teďkonc vyšla třeba pěkná strategie Dawn of Man. To je hodně pěkná. Ale nevím, jestli to, jestli můžu točit. No. Tak točit můžu, že jo, ale já bych chtěl točit tak, to, aby to nikomu nevadilo. Zmetku. Harry! Už jsem až nahoře! Já jsem teďkonc třeba hrál Metro. Mám kamaráda, se kterým jsme hráli 7 Days to Die, tak když jsme tady seběhli kousíček, jakože z kopce, tak si tak měl hned tendenci hodně si lámat nohy, tak se hodně nadával. Tohle se už se tady spravilo. Ale v tom novém metru, tak se to zase vrátilo. No, to bylo něco příšerného. Tam stačilo jenom trošičku rychle scházet ze schodů, tyjo, a už jste tyjo, zase měli zraněné nohy. To bylo pěkně blbý. Ale já znám něco blbějšího. No jo. Zase mi přišla nějaká překážka do hry. A já musím jít teda, jako na mě přišla příroda. A já to jsem mohl dát do toho SMGčka. Já se moc omlouvám, ale musím ukončit video. Mějte se zatím. Já začnu točit druhý za chvilku. Zatím ahoj.